Hello, my name is Dominika and I'm from Prague, from Czech Republic. Přijela jsem do Queenstownu na 5 týdnů a z toho 4 týdny studuju na ABC škole. Přijela jsem na turistický vízum. Po 4 týdnech studování mám v plánu tady týden cestovat po jižním ostrově Nového Zélandu. Studium na ABC škole se mi líbí moc, protože jsou tady všichni strašně fajn, strašně přátelský. Lidé se tady cítí jak jedna velká rodina, vzájemně si pomáháme, chodíme na různé aktivity, škola pořádá hned několik aktivit týdně, ať už jsou to nějaký konverzační kluby nebo společné aktivity jako výlety. Bydlím v Shotover Lodge, je to studentská kolej, kde se mi moc líbí to, že spolu trávíme vlastně společný čas večer, společně vaříme, můžeme se naučit nový jídla na vaření, jako jsou thajská kuchyně, indická kuchyně a podobně. Vybrala jsem si Queenstown, protože je to malé město a je to rozmanitý místo, kde je nádherná příroda, je tady spousta aktivit, v podobě adrenalinových sportů, bungee jumping, skydiving, paragliding. Zároveň je tady spousta možností na pěší turistiku a je tady zároveň rozmanitá kultura a spoustu restaurací, kde můžete ochutnat spoustu dobrého jídla. If you will come to Queenstown, you will feel like in your hometown.